tady. A je z košálu. Tam vidí zvířátko na zemi. Kde je? Nemá hlavu. Tady. Teda, ale normálně, hele, normálně je, on stahuje. Já za chvíli budu škrtit. Řekni, až budeš tím tam. Jo. Ten má sílu, no. Ty, hele, normálně úplně cítím, jak on úplně se vyžívá takhle, jak vystahuje ten krok. Škrtí mě pěkně. Ježišmarja.